Sádru. Ahoj, řekni ahoj. Ty jsi měl tady taky sádru. Ahoj. Ahoj. Čepejřenej takový. Pes nebyl svůj on. Dobrý den. Uf. Nechceš jít taky popřát jako třeba první? To nevadí. Jakože víš, aby to bylo oficiálně. Aby to bylo jako by v týmu. Oficiálně v tom. V jedným tahu, tak zabíre tady. Zabíre. Takže. Tak, všechno nejlepší. Hlavně zdraví. A všechno si se děl. Aby si tě spodilo. Všechno nejlepší, že si ji dáš. Děkuji. Všechno nejlepší, mě štěstí, zdraví, ať se máš dobře. A děkuji. Děkuji. Uraď ho povodnuj, Kaju. Drahá sestřičko, všechno nejlepší, hodně zdravíčka k narozeninám a cítím všechno splnit, co v životě prostě děkuji. Máš vysněný a prostě ať se má dobře. Děkuji. Mám takový dárek. Ano, je to
Oni jsou tučňáci a pak říkám, že jsou tučňáci. No ale ten je nějaký vzornej, co? Jo, stará se. To ty neznáš, ale... Budeš na starý kolena vařit, jo? A teď je tam napsaný virus. To se AG nepovedlo jako tohle. Já se všechny nepamatuju, já si pamatuju jenom pobyl. Na svatbu, když to najdeš, viď? Rozpust, dík. Bez mlíka, bez mlíka. Kolik kořiček? 2,5. 2,5. To je ostrý, co? Ne? 2,5. Kvárce asi, já nevím, to tam mají cukr, že? 1,5. Teda by byla i gauč, se to dalo? A já bych měla svůj pokoj místo jejich ložice. Ale akorát oni nechtějí tu prostou zaplatit. Tak ještě si můžeš dostěvat. Do cvogauzu. Argy, normálně si to vem prakticky. To by byl, ty se šikovná. Dělí to říkám, že já jsem tady... To nemáš obráceně jako... Babičko, ty letíš, tebe nestíhám. 18. A teďka ji musíš teda točit nějak takhle. Jste se tím tady zapálili svičku. Já tam můžu své děti tam počít na dospala, protože jsou pokud. Ne, já tam mám děti, to jsou na dospala, protože já jenom nejsem šla. Ne, je to. Ne, je to. Já budu. Tak můžu? Počkej. Tak sír, koukni na mě. Ještě vidíte, Michal mohl bys odstoupit a mohl by tam být třeba Ondra. Ne, dobrý. Můžu, jdu na to. Tak počkej, já to natočím. To jsem už sem sama. Ještě se podívej na mě. Už?
Tři všichni připraveni? Tři, dva, jedna, tři, dva, jedna, tři, dva, jedna, tři, tři, dva, jedna, tři, dva, jedna, tři, kde je? Výborně! To je v zákopu, vy to máte dobrý. Thank you.
dar, dar. Co to je? Ne, to radši ne. Babička si tu oslavu spletla s návštěvou kadeřníka, vy? Fialové, všechno to už máme dávno propité. A neřeknete, a nenajdete. No, nebylo. Když prebolí v krku, tak je to výborný, jako takhle to tam, jako si zakloktat. Nechat chvíličku tam. A potom polknout teda, ale. To pre jako výborný tady na toto. Vychází. Jo, když říkal vlastně, že je do prvá, to jo, to nepamatuju. Jakoby nemusíš. Popoj se nesmá. Dívej, musíš. Dále. A ten úplně stejný.
sranda. Stalo se. Tady mám akorát špinavý. No jako přišel jsem večer domů a jak bylo už šero. A tchyně byla dvakrát. Měl jsem problémy to hledat. Cože? Říkám, teď nevím. Tak je něco jaký helikopter. Znáš to? Neslyšel jsem, ne, ne. To bylo takový, to mi přišlo nějaký ruský video, ne? A ty mě to pozdělal. A doběhl chlap do kuchyně, ne? Tam ženská stála u plotný na skvůdělu. A on vzal ten župan, helikopter, helikopter, ne? Smál se tomu, jak dobře. Teďka došel do ložnice a tam manželka na posteli a říká mu, že přijela. Na, jako na návštěvu maminka, jestli byl pozdravě. Pozdravě, teďka mu byla vězděla, no helikopter. Takže tak. Tak to máš na čtení? No potřebovala jsem právě na počítač a takhle různě. Co zda horáci? On se závodil táta nebo ty teda? Já? Jo. Magdalenka vězděla dneska. Aj Magdalenka. Počkej, no, ahoj. Já mám strašné průšvih, ale víš, protože já jsem pro tebe dali aspoň tady tohle. Tak pojďte aspoň dovnitř, ne? A všechno nejlepší, hlavně zdraví. Je velký lůd. Dodatečně. Ty jsi pochválila. Ty jsi namalovaná. Ještě já taky nevyspírám. Trošku vás postudím, aspoň to bude vajde. Já vítám tě, už se tě vám děkuji. Ahoj. Ona by chtěla spít. To je vycházení. Děkuji. Všechno nejlepší, hodně zdraví, plno letá, takže teďka si svobodně sama můžeš vybrat, jestli budeš Kája nebo Karel. Super. Děkuji. Ještě ty. Já jsem věděla, že to se bude zdrat, co vidím, protože máme taky. Děkuji. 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 Když to není ořezávat.
To říkal, to říkal on. Na to ne, teda, jeden brzda. A koláče. Dneska jsem to sypal na pici, víš? Dvě kluči z krás tak všechno. To nedělá, že já to kluči z číslo 5 žije. To má tady na kravinku, viď? Já je chci. A to nějak vnímá osoby, nebo ne? Thank you.